Ahoj. Pavle, takže všecko máme pochystaný, nemáme co ztratit. Na pohodu, v klidu, jenom ty věci jako nohy, super. Ty ruce a je to. Tak zlom vás. Ucí kamera, akce! Ano, mohli jsme pro vás udělat normální politickou reklamu a krásnou. Umělý smích, falešné sliby a potom nějaká ta vábnička pro voliče. Jenomže oni nám řekli ne. A my jsme řekli ano, proč ne? A jestli ano, tak jo. A nebo možná ne? Ano, je to super, s tímhle to vyhrajem. A nebo ne? No tak to je druhá možnost, no.